a moje peníze. Jo, on tady nechal kameru, kokot, jo? Piči. To si mě všim. Ale jo, je to kokot. Čau! Kdo tady všechno je? Mončo, kde jsi tady vzala? 60 to bych tady, jo? Mončo, to bych tady nečekal, kde jsi tady vzala? Čau! Čau. Jej, máte vodečku! Je tady Maruška? Maruška tady je? Nám je karavanou, jdi se tady podívat. Co se stalo? Hele, pojď sem teďka ku mě. No, kde jsi tady vzal? A nemakej na mě, máš docela zahnojené ruce. No ne, co, já jsem čistý. Umiju. Ty to máš taky? Nemám. To je jste ohně. Ne, to není. To piče, vole. Poslouchej. Poslouchej. Můj milánek. Ne to, popatrně na ní. Ona je, víš co. Já jsem čistý. Jo, tak žádný nebudem pouštět do větší akci. Tak to, hele. První věc. No. První věc. Ty jsem viděl to. Jseš popral, máš monokry. Kdo ti to udělal? No, já vím, byl. Já taky vím. Kdo? Já jsem to viděl, kámo. Kdo? Ty cák. Jo. Já všechno vím. Čtyři rány mi dále u stolu, já se nemohu zvednout. Víš, ať ale... platí zubko, alimenty. Já nevím, no jo, teď už to je pase. Co já mám dělat, kámo, s tebou? Já už nevím, jak tě mám poradit víc. Už mě nezajímá. Podívej se, já se na začátku zeptám, jak to je s Alíkama. Ty mi řekneš jo nebo ne, já už se ptát nebudu po druhý, ani po třetí, ani po čtvrtý. Co? Je to, jsou to tvoje prachy? Na mě záleží. Co to tvoje prachy? Co to je, co jsou baterky? Ať už to je Monča, prostě teďko se domluvíme tak, že teď mi řekneš jo, ne, já to zaplatím a pak ti přinesu ukázat složenku. Bude to 550 korun. Jo. 547 asi. Jo. Prostě teď to řekneš a už se s tím nebudeme jakoby dál trápit. Já se si nebude zabývat, jo. Tati, jo. Monča, slyšel jsi to platím Alíky, jo? Nestarej se o ní. Dobroš, tak já jsem řekl jo. Jo, dobroš. Takže já pak, až přinesu komín, tak ti přinesu ukázat složenku. Já, Mončo, poslouchej, když mi řekne Libor, že to mám zaplatit, tak já to zaplatím. Já nejsem, že to nezaplatím. To piče, vole. Strchej pro to víno. Trchej? Ne, ne, roz... A srandu, ne? Jo, my se rozdělej, myslíš, Maruško? No to já určitě. Srým spotkám. Dej mi to rádio, to není tvoje. Rádio nebude zapínat. To není tvoje. Rádio nebude zapínat, když bude video. Já mi nesou baterky, nešaj na mě, už si mi zvatím. To nemůžu zapínat. No, tak mě zapínat. Dej mi ty... Dej můj miláček. A už a ta... No proto, počkej si na Aleši, to je moje... Hej, tady je kamera, nešaj na mě. Aleši, ne, já nešaj na tebe, dej mi napít. Nedám. Nachlastrá kurva. Já nechám. Srým spotkám. To piče, vole. Paleťák, Šárku odešel asi. Já už padl, já jsem to věděl, no. Ale si se dnes uděl. Hodí do postele a od toho. Na mě. Chcem pomoct, prosím tě. Jakou máš žádost na mě, no? No. Do kastelu, z vás to táhne chlapi, no, úsusně. Ty jsi krásně nachlastán. Co to se tebe táhne? Co jsi pil? Víno. Jenom vajnost? Ne, trošku. Jo, no, trošku. Tak a co to táhne k mému palici? Je to sranda, ale je to kan? Či jsem to kan? Mám prače, hoď. A náš Pepa, který má v palici trošičku, nejenom v trenkách, ale máš nasráno. Vysvětli mě, co se tady děje a co po mně chceš. Já ti pomůžu, ale nebudu ti pomáhat, že budeš měřit, měníš názor každou minutu. Miluju Monču, chci tady Monču, miluju Seychel, chci tady Seychel, miluju Sandokana, miluju Likouše, pak vysvětli, ano,